Bezpečnost na internetu. Pro někoho je toto téma vzdálené, podle odborníků je ale čím dál více aktuální. O tom je také projekt Kraje pro bezpečný internet. Žáci a studenti měli odpovědět v kvízech, jak se na internetu bez rizika pohybovat. Podstatou toho je vyučovat děti, jak se chovat na internetu, protože na ně čeká, a ještě to ani neví, spousta nebezpečenství. Takže museli projít asi 30 otázkami. Ocenění předali v rezidenci primátora partneři projektu společnosti zabývající se IT, bezpečností a počítačovými softwary. Podle nich je nutné mladé, ať už ve škole nebo doma, včas o rizicích volného pohybu na síti informovat. Pokud díky tomu se eliminuje i to, že se tomu dítěti některému něco negativního stane, typu šikana nebo nějaký stalking nebo nedej bůh nějaké sexuální prostě problematiky, tak budeme jedině rádi. Jedno z těch největších nebezpečí je ten uživatel sám, protože spoustu uživatelů o sobě říká spoustu informací, publikuje fotky na sociálních sítích a často si neuvědomí, co všechno na těch fotkách je, že těm fotkám jsou připojeny další informace, kde ta fotka byla pořízena, je k tomu možný dohledat, kde se ten uživatel pohybuje a podobně. Ti nejlepší se mohli zúčastnit také kvízu Plus a postoupit tak do celostátního kola soutěže. Tak test se mi vyplňovala poměrně snadno, nemůžu říct, že mě něco vysloveně překvapilo. Ale snažila jsem se být prostě co nejrychlejší a snad mi to vyšlo. Je třeba podporovat mladé, když třeba přijdou do prvního ročníku, tak oni berou jako zalegrácky některé ty věci na sociálních sítích a je dobré je právě takto informovat. V kvízech měli soutěžící odpovídat například na otázku ohledně správných zadávání hesel, ochrany osobních údajů, stahování souborů do počítače a nebo aplikací do mobilu. Projektu se jen v Praze zúčastnilo na 1400 dětí z 80 školních institucí. Jan Varga, Televize Praha.